Dobrý den, jmenuji se Tomáš Holčík a vítám vás na AV Manii. Dnes se podíváme na tuto videokameru, je to novinka od Sony NEX VG10. Ta videokamera je nejzajímavější tím, že je to první kamera, která má výměnné objektivy. Podobně jako u digitální zrcadlovky, můžete vyměnit tady ten objektiv a dát tam jiný. Používá nový tady ten bajonet E-mount, ale můžete tam přes redukci dát i například objektivy pro klasické zrcadlovky Sony. Pojďme se tedy podívat, co tato videokamera umí. Na první pohled ta videokamera působí profesionálním dojmem. Tady máte pomocné držátko, které obsahuje optický hledáček, tedy s LCD displejem vystaveným. Tady je potom zabudovaný mikrofon, ten vypadá jako prostorový, ale je stereo. Ty zadní mikrofony se použijí k vyrušení okolního hluku, takže dokáže dobře nahrávat i zvuk, který jde přímo ze předu a odstraňuje ten, který jde ze stran. Tady vidíte úchop. Ačkoliv je tady to držátko hodně silné, tak ta videokamera nemá žádnou vestavěnou paměť. Tady většinou bývá například pevný disk nebo podobně, ale tady to je opravdu jenom tvarované tak, aby tam zapadla ruka. Tady potom pod krytkami je HDMI a USB. Tady pod další krytkou jsou sluchátka a napájení. Na tom horním držátku je ještě konektor pro mikrofon, bohužel je tady úplně obyčejný 3,5 mm mikrofon. No a potom tady pod krytkou jsou dvě patice, tady toto je taková klasická zrcadlovková patice pro blesk, používá to Sony, a pak tady je taková obyčejnější například pro doplňkové světlo a podobně, nemá žádnou inteligenci, je to jenom skutečně patice. Tady potom pod výklopným displejem jsou tlačítka. Je tady způsob ovládání podobný jako u fotoaparátu NEX, takže je tady jedno otočné kolečko a potom funkční tlačítka. Ta se mění podle toho, jaký mají význam na displeji, takže tady je to buď menu, ale ta funkce se průběžně mění. Velká nevýhoda, displej není dotykový a zejména se nedá otočit. Takže nemůžete to nijak natočit dopředu, abyste viděli, co natáčíte. Když máte kameru na stativu a namíříte ji na sebe, tak bohužel s touto kamerou to neuvidíte. A také není dotykový, takže veškeré ovládání musíte dělat tady na těchto tlačítkách a není to přece jen zrovna nějak jednoduché. Nejsou tady vůbec žádné jednoduché přepínače, například mezi automatickým a manuálním ostřením, takže všechno budete muset vybírat z nabídek. Tady pak je ještě krytka, kde je SD nebo memory stick. Víc tam toho opravdu není. Je to tedy velmi, velmi jednoduchá kamera. Tady pod krytkou je ještě díra, kde je baterka. Vidíte, že je to dostatečně hluboké pro to, aby se tam později dala dát nějaká větší, ale to je opravdu všechno. A na objektivu potom máte klasicky zoomování a ostřící kroužek. Můžeme ten objektiv odstranit a tam je normální čip jako ze zrcadlovky, prostě je to NEX, takže jednoduše tam můžete nasadit libovolné objektivy. Ta videokamera je opravdu velmi jednoduchá, když to srovnáme například tady s touto klasickou videokamerou Sony, tak ta má podstatně více možností. Je tady chytrá patice, kam přidáte například bezdrátový mikrofon, blesk, světlo, mikrofon, všechno, co se můžete dát, je v této chytré patici. Samozřejmě displej můžete otočit a přiklopit, můžete tedy natáčet a současně ovládat věci na displeji. I tady na tom displeji na boku jsou fyzická tlačítka, to ta videokamera nenabízí. Samozřejmě je tady i přední kolečko pro jednoduché ovládání, to tu také není.
opravdu tato videokamera je více vybavená než tato profesionální. Ostatně tohle je taky videokamera s názvem NEX VG10, tedy vychází z té řady kompaktů s vyměněnými objektivy NEX. Tohle to je řada HDR, takže opravdu toto je více fotoaparát než videokamera, musíte na to myslet. Není to v podstatě videokamera tak, jako byste očekávali. Možnosti nastavení jsou tady velmi jednoduché a v podstatě řada těch funkcí, které byste čekali od videokamery, tady opravdu vůbec nejsou. Z toho profesionálního hlediska tady nejvíce bude vadit nedostatek přímých tlačítek volby, pouze obyčejný mikrofonní vstup a také například automatické zjišťování úrovně hlasitosti, nemůžete nastavit ruční úroveň hlasitosti. Opravdu velmi mnoho omezení. Z pohledu videoamatéra existují podstatně lepší kamery. Takže, ale podívejme se, co tam vlastně je v tom nastavení. Ovládáním to není opravdu videokamera, je to spíše fotoaparát. Když přejdeme do nabídky, tak tady rovnou vidíte, že je tady fotoaparát. První, co uděláte, že se budete chtít trefit na displej, ale opravdu to nejde. Můžeme se tady takto posouvat. Tady je režim snímání, kdy podobně jako u fotoaparátu nastavujete to, co je potřeba. Pro video tady máte jenom program auto, prioritu clony, času a ruční nastavení. Nemáte tady nějakou stabilizaci, ta je vestavěná přímo v objektivu a nemáte tady ručně držený soumrak, to je pro režim, pokud byste použili fotoaparát. Dále se podíváme tady do nabídky fotoaparát. Tady je výběr buď ruční nebo ostření, ale autofokus je docela pomalý a pokud použijete režim autofokus, tak můžete namáčknutím spouště fotoaparátu takto zaostřit, ale nemůžete ovlivnit, kam to bude zaostřovat. Ten fotoaparát nebo videokamera si prostě zaostří tam, kde mu to přijde jako docela dobrý nápad tam zaostřit a ve výsledku tak nemáte úplně dobrou kontrolu nad tím, kam se ostří. Vidíte, že v režimu videokamery si nemůžete vybrat oblast automatického zaostření ani režim automatického zaostření, to jsou všechno režimy fotoaparátu. Steadyshot je ale aktivní a tady potom ještě další věci, které nemůžete jakýmsi způsobem ovlivnit. Jdeme dál. Tady máme režim nahrávání. Máme pouze na výběr kvalitu. To je vyšší kvalita, než se dá dát na běžný AVC HD disk, tak proto jsme varováni. Ale není tady například rychlost, progresivní režim. Nic takového nenastavíme. Opět to je všechno, co je tady k dispozici. Zde si můžete nastavit dodatečné možnosti. ISO nenastavíte v režimu videokamery, jenom v režimu fotoaparátu. V režimu videokamery nastavujete zisk, vyvážení bílé a případně vlastní nastavení barev, kdy můžeme ovlivnit barevnost. To už je pak režim přehrávání, kdy jenom si vyberete to, co budete přehrávat. A naposledy je tady nastavení. A vidíte, toto jsou všechny možnosti, které tu jsou. Nic dalšího zde nenajdete. Toto jsou opravdu všechny možnosti, které ta videokamera umí. Není tady například v ručním režimu, ten můžu zvolit tady tlačítkem Focus. Manuál, tak v tom
ručním ostření nijak se nezvětší oblast pro zaostření, nemůžu vybrat oblast pro zaostření. To tady vůbec není. Nový firmware pro fotoaparáty NEX už umí při ručním ostření zvětšit vybranou oblast políčka, ale to tady zatím není, tady je první verze firmwareu. Takže musíte ostřit opravdu podle displeje a ačkoliv je velmi jemný, tak to ostření není rozhodně 100%. Není tady ani žádná pomoc pro ostření, zvýrazněné hrany a podobně. Tady dodatečně můžu volit kompenzaci expozice, tady pak mohu ovlivnit gain, že tady se mi jakoby projasní scéna, když je tma, tak se zvýší ta intenzita, ale samozřejmě zvýší se i šum. Tady je režim displeje, vidíte, máte tady takový malý histogram, ale nemáte tady k dispozici žádnou zebru, která by vám ukazovala přepaly, takže řídit se musíte opravdu jenom tímto miniaturním histogramem. To, co mají všechny běžné videokamery pro spotřebitele, tak to tady opravdu není. No a potom tady je přehrávání a to už můžete normálně přehrávat videa tak, jak jste zvyklí, a vybrat si to, co potřebujete. Opravdu tato profesionálně vypadající videokamera je spíše fotoaparát a fotoaparát spíše takového kompaktního typu s několika profesionálními možnostmi, zejména jakoby výměnými objektivy, ale pro kreativní profesionály to asi není úplně nejlepší volba. Ačkoliv tady ten mikrofon je velmi dobrý, nedokážeme si představit používat tuto kameru například jako reportážní, protože přece jen ty možnosti nastavení nejsou tak dobré a ovládání není pohotové na to, abyste s ní natáčeli běžně v terénu. Popravdě přemýšlíme, pro koho je tato videokamera určená. Možná nám pomůžete a přijdete na to, kdo si tuto videokameru za zhruba 55 tisíc koupí. Ty výměnné objektivy jsou rozhodně úžasná věc, když s ním natáčíte a využíváte tu hloubku ostrosti a vyhrajete si s těmi záběry, tak je to opravdu úžasné, ale přece jen, pokud chcete natáčet video na fotoaparát, už dneska můžete používat také velmi kvalitní objektivy. A pokud chcete videokameru, která bude opravdu kvalitní, tak také to nebude už dnes tak drahé, jako je tato videokamera / fotoaparát.